Nacházíme se v Podkrkonoší na farmě Ladislava Chmelíka. Farma byla založena v roce 92 mým otcem a byla zaměřena na chov skotu a rostlinnou výrobu. Hospodaříme na 530 hektarech cirka, z toho je nějakých 60 hektarů TTPček. Co se týká vozového parku, tak jsme kompletně soběstační, nevyužíváme služeb. Letos se nám podařilo koupit nový manipulátor Kramer 559, což je 5,5 tuny 9 metrů. Potřebuji děláme dost balíků hranatých, tak na tu manipulaci i na těžší manipulaci se nám jevil nejvýhodnější. Předností je hydrostatický pohon, rychlá hydraulika, která se nechá, když na jemný práce, ještě zpomalit. Jsou tam různé možnosti na to a velkou předností je nízká spotřeba.